točí? Už točíme, výborně. Takže to dám. Jo, super, už točíme. Tak, máme tady dnešního váženého hosta. Mohl byste se nám představit? Já vás zdravím, děkuji za pozvání. Jmenuji se Artur Tereščenko, je mi 36 let. Pracuji momentálně 15 rokem u městské policie v Plzni, kde jsem opět. Já jsem se chtěl píšu zkoušku. Já jsem zase, no protože jsi říkal potom, že je o té práce, tak jsem radši. Ale víš to, určitě té práce ocenění, já jsem myslel, že bych vůbec měl za práci. Tak to řekni, tak to řekni, ale víš to, tak to klidně řekni taky. Takže já vás zdravím u dnešního interview, máme tady dnešního váženého hosta. Můžeš se nám představit? Já vás zdravím, dobrý den, jmenuji se Artur Tereščenko, je mi 36 let a pracuji u městské policie v Plzni 15. rokem. To už je slušná doba. A řekni nám tedy něco k tvojí práci, protože vlastně já vím o tobě, že jsi velmi váženým policistou se spoustou ocenění, ale nevím jakoby nic, nevím nic konkrétního, tak řekni prosím našim divákům tedy o tvojí práci, kam ses dostal, jak to začalo, cokoliv tě napadne. Já si vždycky dělám takovou srandu, že kromě prezidenta České republiky mám veškeré ocenění. Byl jsem vlastně první strážník, který měl ocenění hejtmana Plzeňského kraje. A mám několik teda ocenění od primátora města Plzně a různých starostů města Plzně, takže tak asi v krátkosti. No. Je to většinou buď to za záchranu života nebo mimořádný činy. Řekni nám spíš, jaká byla cesta k tomu stát se vlastně tím, kým seš dnes a co je vlastně na povolání policisty v tvém případě tak výjimečného vlastně, že ses dostal až sem. Je to prostě práce, většinou asi možná i trošku štěstí. Za prvý jak na parťáky, můj první parťák, s tím jsem byl 8 let, to byl Michal Červenka, tímto zdravím, ahoj. Tak vlastně, jak říkám, je to o dobrým parťákovi, který můžete bezmezně věřit a je na něj spoleh. A potom hodně štěstí, že už spousta věcí jsme byli jako první. Momentálně jsem s parťákem nějakých 5 let, jmenuje se Ondřej Polata, taky zdravím. A je to o tom, že prostě děláme svoji práci tak, jak bychom měli a když nás někam zavolají, přijedeme, pomůžeme, vyřídíme. Jsme vlastně podpůrná hlídka pro ostatní strážníky městské policie. Takže primárně vlastně se zajímáme, nebo nás posílají na rvačky a na složitější případy. Kterých je tady asi, promiň. Kterých je tady, jsem chtěla dodat asi momentálně asi hodně, nebo aspoň co si pamatuju, třeba tak 2-3 roky zpátky, tak bylo hodně třeba bytek na Americký tady v Plzni každou noc, museli asi policisté vyjíždět, bylo tady hodně jakoby problémových situací. K tomu nám klidně třeba taky můžeš jakoby popsat, jak vypadá třeba klasická problémová situace, když vlastně máš třeba noční výjezd a někde se děje něco a musíte třeba specifikovat nějakýho, jak se tomu říká? Pachatele, ano, specifikovat pachatele, tak jak třeba takový večer tradiční vypadá, nebo takový zákrok. Takový tradiční, netradiční, teď jsme měli zrovna naposledy v pátek noční, tak jsme měli s kolegama jednoho opilýho cizince, ten teda napadl našeho psovoda, následně potom způsobil KO svý přítelkyni, když ji kopnul do hlavy a našeho psovoda kopnul do hlavy několikrát, bylo to i na Akademii Plzeň. Tam jsme samozřejmě zasahovali, pachatele jsem specifikoval s kolegama, spoutali. Policie České republiky, děje se to asi všude, je fakt, že tady třeba díky těm montovnám a podobně se zdá, že možná je těch případů víc,
ale ono to asi bude všude tak nějak stejně, ono na Praze 1 to asi nebude nic lepšího. Řekni nám prostě něco víc o svých oceněních a co tě vlastně dělá tak speciálního, že jsi vlastně dnes v té pozici, kde jsi a jak jsi vypracoval. Děkuju za krásné slova, já to beru prostě jako práci, jo. Každý máme svý zaměstnání a snažíme se v něm být nejlepší a já to dělám skoro 15 let, takže ty úspěchy samozřejmě nepřichází sami, člověk proto něco musí udělat, jak jsem říkal, je to o mých parťácích, kteří jsou opravdu super, i kolegové, děkuji moc, protože bez nich by člověk ty úspěchy neměl, jaký mám já. Pokud mám něco říct, co všechno mám, nebo jsem ředitel, spíš vám to potom ukážu, ale každopádně nejvíc třeba jsem hrdý, jak jsem říkal, že jsem byl první strážník, který byl oceněný od hejtmana Plzeňského kraje, protože do té doby městskou policii moc nebrali, neuznávali. A další mám například, jsem laureát a držitel plakety Bohumila Kulhánka, kterou vlastní například Karel Gott, takže to jsou takové věci, za které jsem opravdu rád, ale mám jich teda mnohem víc, ale prostě tak to je. Ale to je náhodou úplně úžasný. Můžeš mi prosím tě ještě třeba říct, jak teda probíhalo, nebo takhle, jak to říct, ty vlastně v kolika jsi nastupoval vlastně jakoby k policii? Hned po střední škole, nebo? K městské policii je rozdíl, jo? K státní policii je to od 18 let, tak k městské policii je to od 20 let z důvodu zbrojního průkazu. Takže od 20 já jsem tam vlastně posud. Víš, co myslím. Rozumím. Každopádně já si pořád připadám jako ten normální obyčejný kluk. Oni ty úspěchy je jedna věc, ale prostě člověk pořád musí být nohama na zemi, takže jsem rád za ty úspěchy. Ta cesta byla taková, že jsem nastoupil k městské policii taky hlavně z důvodu, že jsem vlastně neměl maturitu a k městské policii tenkrát v armádě brali jenom s výučákem, takže já jsem se rozhodl kvůli bývalý přítelkyni pro městskou policii, protože v armádě bych byl stále pryč, takže nastoupil jsem k městské policii. Po roce a čtvrt dostal jsem po půl roce nabídku, abych šel právě na to pohotovostní vozidlo, což jsem nechtěl, protože jsem si nevěřil. Myslel jsem si, že tam mají být kluci, kteří opravdu něco umí, znají, protože mi prvotně při nástupu bylo řečeno, že na tohleto auto se lidi dostávají po 5 letech a mě už to nabízeli po půl roce, takže samozřejmě jsem za to byl rád, ale odmítnul jsem. Po druhý mi to nabídli znova po dalším půl roce, to znamená po roce a já už jsem se bál, protože mi bylo řečeno, že pokud nenastoupím, tak už se nedostanu nikdy. Takže jsem teda přijmul tu nabídku a vlastně na tom vozidle jsem doteďka. Dá se říct, že díky své práci, kterou mám ji moc rád, tak jsem vystudoval jak střední školu, tak jsem si dodělal i svou školu a jsem velice spokojený. Já jsem spokojený, já si nemůžu stěžovat. Až teda samozřejmě na některé věci, které mi vadí a s těma se snažím něco dělat, myslím si jako pracovně, tak jinak celkově na svou práci jako takovou si nemůžu stěžovat. Tak, tady jak můžeme vidět, tak nám právě proběhla příprava Arturových základních ocenění. Základní říkám z toho důvodu, že kdyby Artur měl ukazovat všechny své ocenění, tak bychom tady pravděpodobně byli i za rok, protože jich opravdu hodně. Ale začněme tady od začátku. Vzal jsem jich opravdu několik. Tohle je například, že jsem laureát plakety Bohumila Kulhánka, to má například Karel Gott. Tady za krev, mám dostat teď další, protože mám přes 25 darování krve. Tohle od hejtmana Plzeňského kraje za záchranu života. Ostatní mimořádné činy a podobně. Aspoň trošku jsem ukázal. Tak tady se můžeme třeba podívat v novinách. Na strážníky, kteří zachránili život. Obvod ocenil akční zásah městských strážníků. Ano, to si pamatuju. Zaostříme. Teď vidíte, že vám nekecáme. Plzeňská radnice ocenila 14 statečných. Teď jsem to říkala, hrdina. Statečný. Strážníci kontrolovali bezdomovce, což je taky hodně záslužná věc, protože občas samozřejmě známe slušný bezdomovce, ale známe samozřejmě i ty, kteří rádi působí problémy, což je potom samozřejmě
na snadě udělat pořádek. Když jsme měřili radarem. Výborně, výborně. Tady se můžete, dámy a pánové, podívat na mladého Artura, vlastně jak začínal, o tom jsme se bavili vlastně předtím. Pirátům silnic zabaví auto. Vážně? No, státní policie, ne? Jo, jasně. Jo. Jsi se trochu lekla, přestalo. Tak, čestné uznání pro strážníky obvodní služební městské policie Plzeň Bory. Artur Tereščenko. Poděkování za mimořádný čin. Vážený kolego, děkuji vám za příkladný výkon služby. Můžeš nám třeba říct, o čem je tady to, aby jsme to nemuseli vyloženě. Jo, to je z roku 2014. Jo, to je přesně, to je za tu záchranu života, to jsme... to jsme byli u 35, přebíhala paní se 4, co měla 4 děti a přebíhala na červenou přes přechod a srazilo jí auto. Tak jsem přijel, dali jsme jí první pomoc, shodou okolností se tam na místě nacházela i lékařka, takže společně jsme jí pomáhali. Ale to je náhodou úžasné. Pár měsíců zpátky na Krimi Plzeň, tak jsem vlastně viděla, že si měl, myslím, že nějaký ocenění, nebo si zasahoval určitě zase u nějakého člověka, který chtěl spáchat sebevraždu. Někde na trati nebo na mostě, nebo nějak tak to bylo taky hodně zajímavý, u čehož vím, že si se třeba párkrát vyskytnul, zrovna když si jel kolem, což je taky hodně zajímavá, jakoby hodně zajímavý fakt, protože já vím, že třeba v jeden týden nebo během 14 dnů si pamatuju, že si měl asi 3 takový výjezdy, nebo 2, možná 3, nepamatuju si, a že si říkal, no to já mám na to prostě tady to pek, zrovna prostě jedeš s policejním autem okolo a najednou prostě tamhle sedí prostě, tak to je jakoby taky hodně záslužná práce. To tě asi taky musí motivovat, jakoby pomoct tomu člověku a vědět vlastně večer, jakoby usínat s tím, že si udělal takovouhle záslužnou věc, nebo jak by si to popsal ty, takhle to mu třeba rozumím já, jak vidím já tebe v téhle situaci. Rozumím, vím, co chci říct. Je to pravda, stalo se nám to asi během 14 dnů, 3 týdnů, že jsme měli 3 sebevrahy na mostě a já už jsem si potom myslel, že dělá někdo srandu, protože opravdu, když jedete a vidíte na mostě týpka, přijdete k němu, zeptáte se, pane, není vám nic, ne, není, jenom chci skočit a jsem se na to 3krát za 14 dní tak už je asi něco špatně. Měli jsme takovýhle období s parťákem. Naštěstí všechno dopadlo vždycky dobře, ale jak se cítím, já to prostě beru jako práci. Jo? Jsem rád, že těm lidem pomůžu, můžu jim lecos rozmluvit. Rozmluvili jsme jednomu sebeverovi v Liticích, když chtěl skočit do výpustě u přehrady, rozmluvil jsem mu to, je to v pohodě, ale každopádně říkám, já to beru jako svoji práci, každý má svoji práci a snaží se tam být dobrý. Ale naplňuje tě to, ale rozhodně. Naplňuje ta práce. A já jsem se vlastně chtěla ještě v souvislosti s tímto tématem tě zeptat, jestli máš jakoby nějaké každodenní strachy, které jsou vázané jakoby k tvému povolání. Pokud ano, jestli je máš třeba každý den, nebo jestli se to vztahuje třeba jenom k nějaké situaci. Dostáváš jakoby svému povolání jménu, takže jsou nějaké strachy, jakoby, čeho se hrdina běžně bojí? Hrdina, děkuju teda. Jako hrdina se necítím, ale každopádně děkuju. Strach, peníze a strach jsem nikdy neměl, ale ne, tak samozřejmě dřív jsem se nebál, nebojím se skoro ani teď, ale čím je člověk starší, tak samozřejmě se chce vrátit domů v pořádku a ono nikdy dneska nevíte, vyjdete do služby a už se nemusíte vrátit, jo? To je prostě naprostá realita, kterou si spousta z mých kolegů, ať už ostatní nebo od městské policie neuvědomuje, ale bohužel to je prostě smutná realita dnešních dnů, to se může stát komukoliv, takže opravdu spíš jako si vždycky chci vrátit domů, zdravej a šťastnej za svou rodinu. To je velice krásné, ale to je přesně, to je první jakoby priorita, kterou by měla. Vzhledem jakoby k současné situaci ve světě, ale i pro nás jakoby tady v České republice asi o mnohem horší, vzhledem k tomu, že vlastně tady máme karanténu. Bych se tě chtěla zeptat, jestli nouzový stav a vlastně celá ta celková pandemie COVID-19 ovlivnila nějak tvůj osobní či pracovní život? Tak osobní určitě, bohužel nemůžu chodit cvičit do fitka, chodím tady v Plzni do KVKčka, od začátku, co to otevřeli, mám to moc rád. Chodím 3x týdně, takže docela mi to vadí a doma se k tomu moc nedokopu. A co se týče pracovně, tak se dá říct, že nějak. Práce probíhá pořád
podobném režimu jako probíhala, takže... A co třeba, když třeba do posilovny, tak preferuješ jakoby nějaký úkon nebo nějakou určitou partii třeba těla, kterou cvičíš třeba víc, nebo to děláš jakoby... Biceps. Rozhodně, soustředíš se víc jakoby na ruce, jsou hodně důležitý ruce. Vlastně. Celkově se stavím celý tělo samozřejmě. Jasně. A oblíbené partie jsou klasické. Dobře, dále bych se tě taky chtěla vlastně zeptat, já vím, že jsi velkým milovníkem piva. Ne, jakoby, tím bych samozřejmě chtěla zdůraznit, že tím myslím, že nejsi žádný piják, což samozřejmě víme, ale rád si vychutnáš výborný pivo. Do jakých podniků třeba chodíš, nebo... Je to pravda, jak jsi tady zmínila, jsem opravdu velký milovník plzeňského piva. Mám to moc rád chodím do sklepů v pivovaru a celkově to pivo miluju. Máš třeba radši 10 nebo 12? 12 Plzeň a mám rád podniky tady v Plzni, je to například lokál u Salzmanů, Parkán a v Praze moje nejoblíbenější hospoda vůbec na světě, tak to je u Pinkasu, tímto je zdravím. Ano, to vím, tam jsem tě taky viděla na sociálních sítích hodně často, můžu říct. To je taky vychlastal, ale samozřejmě nosí 4-5 pivek jednou 14 dní do 3 týdny a jsem spokojený. Aha, jo, takhle jsem to nemyslel, to jsem řekla, jasně. Ne, jo, prostě ale... Nemusí být. Jasný, ale jo, vím, jak to myslíš. A není alkohol, Teď jsem se do toho úplně zamotala, že najednou nevím, co jsem se chtěla zeptat. To mi vůbec nenapadlo, že by se to dalo vlastně takhle brát, to je pravda hodně. Pravda, protože já mohu říct, potvrdit, že ty jsi hodně aktivní člověk, což vlastně můžeme vidět na sociálních sítích, ať už jde, já nevím, přesně od cvičení po policii, po herectví, po procházky venku, máš samozřejmě. A ještě bych se dostala k tomu, když chodíš ven nebo sportovat nebo cokoliv, což by taky vlastně mohlo namotivovat naše diváky, protože vlastně v dnešní době je hodně důležité chodit ven, zůstat pozitivní a tak. Užíváš si toho času jakoby sám, a nebo preferuješ u toho nějakou společnost, nebo jak kdy máš třeba nějaká domácí zvířátka třeba, která, já nevím, rád bereš ven, nebo nějakýho parťáka třeba kamaráda? No. Určitě, já jsem hodně společenský typ člověka, takže preferuji procházky s přítelkyní, máme prase, no ne prase, ale je to anglický bull terrier, a je to takový čuně, takže čuníka máme, pak máme Jack Russella a máme kočičku, která tam taky chodí na procházky, takže na procházky chodíme hodně, máme tady 1 kilometr od nás, je obrovská stáj s koněma, a ohrada, tam teda chodím nejradši, že mi to hodně nabíjí. Miluji koně, miluji zvířata celkově a procházky taky. Výborně. Tak, bohužel, i když to musím říct, tak náš čas se bohužel chýlí ke konci na interview, ale já bych ti samozřejmě chtěla poděkovat hlavně za to, co si nám vlastně dnes poskytl vlastně i našim divákům za informace, protože si myslím, že je to velice užitečné a že lidé by měli mít jinou perspektivu a lepší rozhodně perspektivu na lidi, kteří
dělají 100% svoji práci a dělají proto, že chtějí a protože ji mají rádi a dělají ze svého srdce. Chci ti poděkovat, že jsi nám vlastně dovolil nahlédnout ať už do svého domova, do svého nitra, do svých pracovních zkušeností, do toho, kdo jsi. A chtěla bych ti dát ještě samozřejmě prostor pro to, aby si řekl třeba nějaké své závěrečné slovo, nebo cokoliv ti napadá, buď přirozený, jako jsi byl doteď, je to úžasný. Děkuju moc, já bych vám chtěl poděkovat, hlavně tobě, že jsi mi vůbec dala tu možnost tuto krásného rozhovoru. Chtěl bych popřát krásný vánoční svátky, šťastný nový rok 2021, už no to jak letí. A každopádně sledujte mě na Instagramu nebo na Facebooku Artur Tereščenko a buďte pozitivní. Myslím si v dobrý náladě, ne na covid. Ahoj. Výborně, to bylo úplně naprosto skvělý. Pecka. Tak jo. Bomba. Ještě chtěla zeptat, co je vlastně jakoby tvojí denní motivací, že vstáváš do práce? Proč musím? Kdybych nemusel, tak bych do práce nechodil a užíval bych si život a cestoval bych, že to mě hodně baví. A největší jsem moc Austrálii, takže jako cestoval bych, nechodil bych do práce, ale chodím do práce, protože musím a hlavně mi to baví samozřejmě. Mám svoji práci rád. To je, jasně, to je právě úplně jakoby hrozně klíčový a důležitý. Tak nechci na poslední panáka Bechera, abych si dal taky ty věci, taky jako jiné. Jo, tak jo.